Kubo, takže v takto veledůležitém důležitém zápase, kdy jde v podstatě o playoff, asi potěší ta vstřelená vítězná branka. Tak určitě to potěší, ale nejdůležitější je to, že jsme vyhráli a máme tři body, takže s tím jsme spokojeni. A v podstatě ta branka padla z toho prostoru, kde ty se často pohybuješ, kde to ty útočníky bolí a spoluhráče ty branky nebolí, ale tebe ano, takže určitě i za to budeš rád. Tak já jsem těch branek moc nedal to ale Určitě jsem, určitě jsem, rád, že mi to padlo a snažím se trošku na tom tréninku před to bránou pracovat, takže jsem určitě rád. Zeptám se na situaci z poslední třetiny, kdy jsi měl možnost jet do úniku, obhazoval si protihráče, který spadnul a místo samostatného nájezdu na, na Hamerlíka přišel dvouminutový trest, kdy se hodně rozčiloval. Jak jsi viděl tuhle situaci ze svého pohledu? Tak já nevím, jestli to nedokážu vysvětlit, už nevím, kam, kam bych si měl tu hokejku strčit, aby, aby, nikomu nepřekážela. Já nevím, jestli mi na šlápl nebo tam zakopl, ale určitě to podle mě tohle na fal nebylo. A pak se se rozčílil zbytečný zkrát na, na, trestné lavici, ale tak to k tomu patří, bylo to derby, takže i to k tomu patří. A určitě. Nakonec se jsi musel modlit na trestné lavici, protože za toho stavu 2.1 samozřejmě Friedek se dostal do tlaku, hrozil vyrovnáním, obzvlášť ještě v powerplay. Jak takové chvilky prožívat na té trestné lavici? Tak já jsem tam byl tak ve vteku, já jsem měl té pasí 250, takže já jsem pomalu ani nevnímal, že, že se tam něco děje na tom ledě, takže v pohodě. Ubránili kluci, takže v pohodě. A vaši dva hlavní konkurenti dneska v boji o osmičku prohráli, to znamená, máte tříbodový náskok na osmém místě. Jak vám to může hlavně psychicky pomoct do těch zbývajících utkání? Určitě může nám to pomoct, že, že, jsme v té osmičce, ale teď jdeme na setím, máme tam ještě třebič, čili ty těžké zápasy nás pořád ještě čekají, takže my se musíme soustředit na každý zápas a doufat, že to urveme nakonec. Takže díky za rozhovor a přeju hodně štěstí v dalších zápasech.